Takže vidíte. A teď si vemte, že jsem nad nějakou propastí a potřebuji se otočit na místě zpátky až k vám zase. Je a kolem hovna drůn. No a zase odjedu. Jo? A vy jste si nemysleli, že to dělám jenom pro jednu stranu, samozřejmě i pro vás, jo? Kraj, že tady není hovno, tak nevím, kolem čeho tady budu kroužit. Takže, takhle na místě, jo, počkejte, tak já jsem se tady vlastně přišel otočit na druhou stranu. Do pravý to fungovalo, tak zkusíme do levý. Vidíte? Taky funguje. To je co? A taky zajdu do garáže, tady k Indiánu, jo, zase. A zpátky. Jo, takže zpátečka řízení, když funguje i na koni, tak je to v pořádku. Protože tu brzdu na koních dneska kdekdo podceňuje. Děkujeme. Takže, vidíte, v jednoduchosti je krása. A víte, ten kůň skákal stoly, kde chlapi pili pivo. A mezi jejich hlavama jsem skákal stoly, sudy, hořící kruhy. Všechno má za sebou. A věřte mi, že i dneska by to ještě šel, ale já už ho nemůžu. Chce se takhle trápit, tak se snažím cvičit já. A to vám teď začnu předvádět, že na tom koni si můžete vymýšlet kdekdo. A já bych tady poprosil moji asistentku, můžu tě využít dneska? Že bys mi chytala vždycky mikrofon. Já aspoň nemusím tak křičet. To mám hezkou asistentku a ona taky vyroste. Jo, a jinak všechny vás pozdravuje moje žena Tereska. I s mým synem, 4letým bude, já už jsem měl být dědek, už jsem zase táta. Takže synkovi budou 4 a pozdravuju vás. Jo? Takže nemohli kvůli tomu, že já jsem v noci mi přivezli zástupce Marse, španělského hřebce, a musí ho hlídat. Takže, co jsem to chtěl ukazovat, nevíte? Jo, jak budu cvičit, já už zapomínám, připomeňte mi to. Takže, co uděláme nejdřív? Nějakou stoječku, protože minule jsem ji asi zapomněl. Takže, bacha na to, když usedáte a máte ostruhy. To je nepříjemný, víte já. Takže na to si dávejte bacha. No a jinak cvičit můžete, pokud se na to cítíte. Mami, dáť. Tyhle činnosti je dobře, když ten kůň stojí. Jinak se to dělá blbě. Jo, a jinak si můžete udělat i takovou stojku. Říká se tomu závěs, když máte velkýho koně. Vy jste nemuseli pořád slejzat, tak uděláme takový závěs a podívám se pod koně. Tak, a to je vše.